letecký den bude narušen, protože ze zhora se sem stáší něco, co nebylo plánováno. Co se nám to sem řítí, Tomáši? Není to ten slavný Flying Bull Skydive Team? Skydiving Team, dívejte se nahoru všichni, tam se budou dít věci, jaké vaše oči ještě neviděly. Já si myslím, že míří přímo k nám na rampu. Co si myslíš, Tomáši? Takže celá show je doprovázena kouřovými efekty? Pozor, ale pojďme si říct, je tady s námi Johnny Bravo. Co nám kluci ukážou? Johnny! OK, takže já vám řeknu, co tenhle tým dokáže. Ukážou nám, co je to Canopy Relative Work, což je formace otevřených v padácích. Dva piloti s otevřeným padáky předvádějí manévr s jedním nejbližších přiblížení v letectví vůbec. Tenhle působivý manévr se provádí v nízké výšce na zemi a končí přesným přistáním, takže můžeme čekat top 5 tady. Další disciplína, která je k vidění, je Wingsuit. Vypadá to nebezpečně, Johnny, ale to vypadá nebezpečně, oni se zahákli. Je to opravdu naprosto šílená věc. Jsou zaháknutí k sobě a měli by přistát přímo tady u nás. Pozor, už jsou tady! Pozor, Tak Johnny, pozor, míří na tebe. Je. Jak tohle dopadne to dobře. To je nádhera. Hello, welcome. Další. Next one. Wow. Blahopřejeme vám. Schöne willkommen, boys, schöne willkommen. Trošku se mi chce brečet, snad to není slzný plyn, co nám sem přinesli. Ne, jsou to slzy dojetí, že to dobře dopadlo. Vítejte v Praze, hoši, doufám, že máte platné pasy. Hudba skončila, nastává čas letu. Připravte jim atmosféru, jakou si zaslouží. Vítr je příznivý. Letu zdar, chlapci. Good luck! Ještě kousek. Už! Tak v této chvíli letoun ještě letí. Tak ne, letoun už plove. A tady už jsou výsledky. Dolet byl 13 metrů, což není špatné. Pozor, to je velmi dobré. Hudba rozdělá. Krásná choreografie na strašlivou hudbu, ale teď už ke stroji a runway je vaše. Tak jo, pojďte. A už to jede. Stejným let žárovka, velký favorit, číslo 2. Tak to byl krásný let, Tomáši. Dlouhý krásný let, kdy už diváci na Čechově mostě začali ve strachu uskakovat. Hopla a hopla a hopla a hopla a teď jako v kohách za nimi, aby je vyspovídal. Máme tady jednu váhající A a hopla! Tak takových pytlů brambor v neděli v centru města, to se málo kdy vidí. 3, 2, 1, hoši, můžeme. Ano! Pojďte jim podpořit. Už tam je. Bude záležet na výskoku. Edo! A jsou tam. Jsou tam, kde být chtěli. Co kečup a hořčice a majonéza. Jak to dopadne? Celý tým. Majonéza jde první, hořčice, tý se moc nechce. Monstrózní show týmu Baron Prášil nás nenechal nikoho chladným. Skoro jako inaugurace nového prezidenta, ale tady máme kouli jiného kalibru. A už jede koule. Držte palce a fanděte kouli Barona Prášila. Koule letí byla vystřelena. Koule leď. A je dole, i s Baronem Prášilem. A vy, kteří se ptáte, tak co se vlastně hodnotí při délce letu? Hodnotí se místo, kam dopadne pilot. Popřejte šťastný let! To je rychlost. Ale to bylo
prváčka. Tento pejsek to je typický skokan. Pes je už nohama vzhůru, jediný, kdo to přežil, je zřejmě pilot. Mančerskou. Auta, laser, elobán, městem vízí, zběhy výšen, z téhleté říše, kače, teď mám stáky letí, kače, přináší sem kouzelnou zem, kače. To je skutečné letadlo. Red Bull letecký den 2013 Červíci Pepíci. MC2 právě startuje. Podpořte je, přátelé. Pomozte jim, MC2. obrovská šance na dlouhý let. Tomáši, rekord. Tomáši, rekord. Číslo 9, Pandelet. A už letí. Krásný skok. Praho, vaši reprezentanté startují. Sledujte za to. Parohy. Rafinované, jak mazané, jak liška podšité. Dechberoucí. Podpořte Hirundo 13. Prosím, Hirundo. no to je. No a ještě letí, už neletí. Krásný skok. Už neletí, ale letěl po čertech dlouho. Už jedou! A dívejte se nahoru! Leď! Ježiš, to je krásný! Bang, a je to Ocasí, Velké Meziříčí, opouštějí ho a výtečný výsledek. To nebyl A špatný skok. skutečně velmi dobrý výsledek. Vysoký krouží, spadněte! 70 metrů vedle! Ježiši! Ježiši! To bylo rekordní! To bylo nádherné a škoda toho vrutu, nešťastného vrutu, který neumožnil kusu horního křídla, aby doletělo ještě dál. Hoši, pojďte na to! Tomáš Podpořte je! Lindberger, Tomáš Růžička, Hroník, roztlačují mouchu. Sledujte, 28 metrů je rekord 27,5. A pilot zůstal krásně sedět v mouše. Planet Express. Skutečně dávejte dobrý pozor, tento stroj je podle mého názoru jeden z nejdokonaleji připravených. Planet Express! Come on! Podpořte je! Praho! Už jedou! Praho už jedou! Sledujte! 28 metrů je dosavadní rekord! Tak! Tak teď se lokální. Tomáši, jak to vypadá? Podívej se! Vypadá to úžasně. Štěstí hraje na tváři pilota, který tuší, že výsledek 28 metrů, ten nejlepší výsledek dnešního dne, vypohlí hrubě v pokoře.